Tak, doufám, že všechno je v pořádku. Kamera snad funguje dobře. Každopádně teda dneska jsem si pro vás připravil další stream. V pořadí už druhý, teďka v řadě, v tomto týdnu. Protože jindy to asi by nešlo, to nevím teda přesně, jak to bude dál. Každopádně teda dneska jsem si pro vás připravil teda zápas druhého kola. Zatím dobře rozehrané sezóny. V NHL 9, konkrétně v módu NHL 21 od slovenských vývojářů. První zápas jsme vyhráli v Třinci 2-0 a dneska nás čeká docela pikantní souboj, protože budeme hrát doma proti Olomouci a zrovna dneska jdu právě. Zrovna dneska jdu na hokej, právě na Hradec proti Olomouci od 18.00, protože to je takový speciální. Tak to je zvědavý, jak to dopadne tady v NHL-ku a pak i naživo, no. Až budu na stadionu. Tak, takže si pak teda režimy hry, tady se sezóna. Extra liga. Základní. Sad face. Make sure you've implemented the source correctly in OBS or refresh the source. Lion underscore gamer is now live. Streaming NHL 09. Drahi Colo Cizani ZA Mountfield HK. NHL 09. Jasný, jasný. Aby to spadlo, ty vole. Ach jo, ach jo, ach jo. Co s tím mám dělat, tyjo, že to furt padá, tyjo. Jo, počkej, to je ta špatná verze už. Jo, už to chápu. Už to chápu. Já jsem se tam to zapnul tu špatnou verzi, která crashuje. Tak proto jsem si vytvořil jakože novou sezónu. To jsem nazval ELH, myslím, takhle. Doufám, že to je ono. Jo, je to ono, dobrý. Jsme v pořádku, tak jo. Takže tady to můžete vidět, že teda jsem porazil ten 13-2-0 na jejich ledě, takže super. A teďka máme Olomouc, no. To taky nebude moc lehký zápas. I když to má teda na druhou nejtěžší obtížnost. Ale jak tady vidíte, tak ty statistiky jsou poměrně vyrovnaný, takže se dá očekávat snad vyrovnaný zápas, no. A docela zajímavý. Tak jo. Pojďme do ČPP arény, které dneska teda i v reálu zavítám. Právě na zápase proti Olomouci. A hraje Sandstorm od Root. Tak to je hezky. Tak jo, hradičtí hokejisté už nastupují na led, stejně jako jejich olomoučtí rivalové. Doufujeme, že nás dnes čeká velice zajímavé a pohodné utkání. Tady vidíme kapitány Tady jsou kapitáni, ale to jsou dva nejzajímavější hráči obou týmu, Petr Koukal a Lukáš Nahodil. A tady domácí brankář Marek Mazanec a na druhé straně Branislav Konrad. Pojďme na úvodní vazování tohoto utkání. Které se na třetí koukal, jenom se teda ještě zase vypnu ty komentátory. Se nevadí. ČPP Arena je koukám našlapaná. Sice asi vyprodáno úplně není, ale je docela zaplněno. Tak jo, Hradečtí vyhrávají první úvodní vazování. Koukal. Kombinuje se Sklenářem. Sklenář vás třeba první. Střel na branku po 48 sekundách. Kterou musel Branislav Kundrat vykryt svojí lapačkou. Je Šalda, jeho střela, a kterou Konrad vyráží před sebe, ale naštěstí mu pomohli jeho spoluhráči.
hodil. Lež. Lešová střela. A první zákrok si připisuje Marek Mazanec. A hnedka druhý. A ještě třetí, pozor. Další nebezpečná šance hostů. Tady může rozehrát v klidu Sklenář. Koukal. Otravuje ho, nahodil a úspěšně, pozor, to byla nebezpečná šance, tam mohl ještě dorážet do prázdné branky. Olomoucký hráč, ale ten byl zablokován. Domácí obráncem. Koukal Sklenář. Ale zablokovaný pokus. Tady Blaine. Koukal. Blaine, Smolňák. Smoljáková střela, ještě dorážka, ne, tak ne. A to má další pěkná šance. Tentokrát v podání domácích. A tady je rozjetý jako Polsava. Polsava kličkuje a pálí, ale ta střela nebyla moc nebezpečná. A ta dorážka byla nebezpečná. A Konrad musel skrýt svůj lapačku pod svojí lapačkou. Tady Bohumil Young, ještě dorážka, lev, ještě Young, to je škody. Teď se to tam hemžilo hradeckými hráči před Konrádovou brankou, ale gól z toho nebyl. Teďka Hradec je výrazem tlaku. Další střela a ještě dorážka a... Co se stalo? Asi pokud vypadl z hřiště. Klíma v menší rozmíšce s protihráčem. Nic závažnějšího z toho nebude. Čap, výborně, výborná obrana práce. Lev. Špatná přihrávka, která měla mířit na Klímu. Ale Hradec je zpátky u puku. Lev. Pěkná přihrávka na Klímu, ale ten se neprosadil do útočného pásma. Young. Lev. Singel a pozor, máme tu první vyloučení. Po 9 minutách a 49 sekundách David Ostřížek dostává 2 minuty za hakování. Bez pochyby, to byl jasný faul. A Hradec si zahraje v tomto utkání svoji první přesilovku. Tak uvidíme, jestli ji dokáže využít nebo ne. Zatím v této sezóně, tedy zatím v tom jediném odehraném zápase proti Třinci, tak nevyužil Hradec ani jednu z tří přesilovek, myslím. Takže zatím nulová úspěšnost, tak uvidíme, jestli se to prolomí dnes proti Olomouci. Zatím ta přesilovka nevypadá moc dobře. Hradec se nedostal do nějaké vážnější šance. Tady koukal, musí zastavit Knotka, úspěšně Blaine. Tady Jeremy Blaine a Konrad musel vytáhnout svoji vyrážičku. A toto je nepřesná přihávka, to je obrovská nepřesnost v rozehrávce domácích a olomoučtí mohou v klidu vyhodit pryč puk. Knotek ovšem je zastaven u mantinelu, lev, jenže ten byl zastaven také a hradecká přesilovka to končí. Zatím ta mizérie v přesilovkách hradeckých pokračuje. A zatím se jim to ještě nevymyslilo. Lukáš nahodil. Jeho střela a Tomazanec musí vyrazit. Pozor, ještě šance nakonec. Nedošlo k dodážce. A tady úplně volný Jakub Lev. Teď zauřadovala lapačka Golmana Konráda. A teďka Mazanec trošku na hraně teďka zastavil. Na hraně faulu zastavil protihráči, ale... Ale hlavní rozhodčí na to nějak nereagoval. To by z toho měl být nějaký trest za podržení. Pilář. Zkusí to sám. Pilář. Pilařová střela zablokovaná. A dopředu jde Kořenek. Jan Káňa. A pozor, je tu první trest také pro hradecké, bohužel. Těsně před koncem první třetiny jde pro hradečtí do 4. Marek Zachar dostává 2 minuty za hakování, to byla záchranná brzda, která teď zastavila olomoucký útočný výpad.
A Vladimír Růžička ještě si zavolal hlavního rozhodčího. Asi se mu ten výrok moc nelíbil, ale faul to byl naprosto zřejmý. Takže hradečtí začali toto oslabení dobře a končí nám tak první třetina tohoto utkání mezi Hradcem a Olomoucí zatím 0-0. Viděli jsme zatím dvě přesilové hry, každou na jedné straně. Olomoučtí budou mít ještě zbytek přesilovky ještě na začátku druhé třetiny. Ale hradečtí to svoji nevyužili. Každopádně Hradec 10-3 na střely po první třetině, takže naprostá dominance střelecká. Ale zatím gólově se ani tým neprosadil, tak uvidíme, jestli se to střelecké trápení obou týmů prolomí ve druhé 20 minutovce. Co třeba teď? Velká šance, ještě dorážka, ne? Konrad ten puk skryl ve své výstroji a nepustil ho před sebe. Ale domácí mají výhodu v hazování v útočném pásmu. Protože to se svoje oslabení hrají velmi výborně. A to může dokonce dopředu Šalda. Šalda střela, ještě dorážka. A pozor, je tu trest, takže přeslovka Olomouc se končí. Vilém Burian dostává 2 minuty zadržení. Tady u Mantinelu nevybíravým způsobem zastavil hradeckého hráče a to se nelíbí olomouckému kouči, ale ten s tím nic neudělá. S tím rozhodnutím rozhodčího. To je nedomle, ale ještě dorážka, pět gól! Je to gól, Jordan Perez! 1-0! Já jsem si zapomněl uvědomit, že jsem si tam zapomněl to a přidat to do té písničky po gólu, to Sweet Caroline, sakra, ale to nevadí, no. Jordan Perret po minutě a 43 sekundách, myslím, dává gól ve hře 4-4 z durážky a Hradec vede 1-0. A to ještě koukal zcela, ještě jedna durážka. Tak to je výborný začátek od domácích, kteří ten svůj tlak, tu svou střeleckou převahu dokázali využít ve svůj prospěch. Tady až na začátku druhé třetiny. Red, nedomlel. Ještě přihraje za sebe Blainovi a ten už je bohužel za modrou čárou. Zachar zastaven čistě. Ale hosta nevyhodili a dostali se do potíží. Blaine. Perec. Přihrál Zacharovi, Zachar. Jeho střela míří mimo. Koukal. Je Zachar, ještě Zachar Konrád chytá. Teď hradečtí mají velmi dobrý tlak. A zasloužili by si dělat ještě ten druhý gól. To je jasné, protože teďka úplně mačkají. Mačkají olomoucké hráče. A pozor, tady je únik hostů, který ale nekončí vyrovnávací gólem. A ještě další šance. Mazanec musí krýt tuto nepříjemnou střelu. To na něj vyslali olomoucí a další střela. Dokázal uřadovala Mazancová lapačka. Tak teď už můžou hradečtí rozehrát v klidu. Olomoucí moc nenapadají až teď. Klíma, jeho střela zblokovaná, to je nahodil. Julian. Bol je zastaven. Oleš je v offsideu. Takže po odehraných 10 minutách a 27 sekundách ve druhé třetině je stále Hradec vede 1-0 po gólu Jordana Peréta. Šalda. Smoňák. Petr Koukal. Toho zastavuje Škůrek, ale puk se dostal až ke Konrádovi, který raději puk podrží pod svou lapačkou. Koukal v hazování. Škůrek.
Výborně zase koukalem a koukal, může jít do šance. Ještě ne, Joška, tyjo, škoda, ten puk se odrazil těsně vedle tyče. Branislava Konráda, ale tam nikdo nebyl připraven k dorážce. Do prázdné branky. To je obrovská smůla, teďka Smoljak, skvěle. Natlačil na mantinela protihráče a odstavil ho od puku. To byl pěkný hit. Od hradeckého kapitána. Koukal. Smoljak má střela, ještě šance, Konrád chytá. Musím se ještě uvědět, pardon. Jestli to náhodou nemám, jo, mám to dobrý, tak to dobrý. Tak, podívám se ještě do chatu, jestli tady ještě, třeba nikdo něco nepsal. Vlastně. Ani to nikdo není. Nivazí, tak jo. Jdeme pokračovat. Mě trošku mrzí, že jsem tam zapomněl ještě dát tento Sweet Caroline písničku po siréně golový. Další šance a Konrád musel opět předvést dobrý zákrok. Tady Tomáš Valenta v dnešním utkání zatím jiná asistence. Jo, to asi spíš v sezóně zatím. V prvním utkání. Tak tam si připsal jednu asistenci, no, zatím. Tak to já jsem vyšlený, jo. Osava skvělá práce poziční. Blaine, jeho střela. S tou Konrad neměl výraznější problémy. Rubalík. Střížek, nahazuje za Mazance. Ale pozor, to je špatná rozjávka. Mazanec musel klít. Další nebezpečnou šanci. Olomouckých, a tady je Aleš Rigl v offsideu. Dokonce druhé třetiny nás bývá minuta a 43 sekund. Hradec stále vede na 12. ledě nad Olomoucí po gólu Jordana Pereta 1-0. A tady je šance Holomouckých, skvěle zastavil čistě teďka protihráče. Hradec může jít dopředu a tady byl zase další offside. A tady ten gól Jordana Pereta ještě z opakovaného záběru, krásně o tyčku. Poslal tu svoji dodášku za bezmocného Branislava Konráda. Young a další offside, bohužel. Další slibna, šance. Zatím ještě nepřinesla druhý gól v řece. A teďka Young, krásný ukázkový bodyček. Skvělá brána práce od Bohumila Janka, krásný bodyček jsme teďka viděli. No a tímto krásným momentem hokejovým nám končí druhá třetina, po které Mountfield Hradec Králové vede na 12. ledě v ČPP aréně nad olomouckými Kohouty 1-0. Tepl se hetka v úvodu druhé třetiny v hře 4-4 Jordan Peret. Se podívejme na statistiky. 21-6, naprostá dominance Hradce na střely. Olomouc zase bez zuba. Stejně jako v první třetině. Tři střely v první třetině pro Olomouc a teďka zase pouze tři. A u Hradce to je, myslím. No, to je. Asi 9 střel, no. Nevím teďka přesně. Ale ani jeden tým nevyužil bez žádnou svoji přesunovku, ne. Každopádně pojďme na možná rozhodující třetinu v tomto zajímavém utkání mezi Hradcem a Olomoucí. Hradec teda vede 1-0 stále. A tady to může zmejt Růžička! Ještě regl, ale ten se už dráž se nedostal. Protože ho od puku odstavil Švrček. Tady Oleš, ale Mazanec nemusel zasahovat. Vosava. Růžička! Gól! Tak stejně jako na začátku druhé třetiny, tak i teď se Hradečtí prosazují
na začátku třetí třetiny a tentokrát to byl Vladimír Růžička mladší. Krásná střela do horního lůžku, 2-0. Konrad neměl šanci nijak zasáhnout. To byla krásně vířená střela a opět možná o tyčku se odcela. Stejně jako v případě Jordana Peretta. A to byl krásný gól z nápřehu. A Sklář ještě může vypálit a Konrad kryje. Takže v čase 41-45 se prosazuje i Vladimír Růžička mladší, no a Hradec vede 2-0. Tak to je možná rozdílový, rozhodující gol v tomto utkání. Protože Olomouc dneska zatím jako nepředvádí moc dobrý výkon. Směrem dopředu. Když jako šance má, ale Hradec teda v obraně funguje velice dobře teda. A v útoku zatím celkem jsou domácí efektivní. Samozřejmě vzadu je hodně výrazný taky domácí brankář Monik Mazarec. Dneska zatím pochytal všechny střely olomouckých. To bude asi zakázané uvolnění. Je to tak. Takže se bude vhazovat před brankou Marka Mazance. Který si vychytal čisté konto právě v Třinci po výhře 2-0. A zatím má nakročeno k dalšímu čistému kontu, ale k tomu je ještě poměrně daleko. A teďka až se to má zakřikl. Olomouci teďka měli velkou šanci, možná i gólovou, ale to nedokázali využít lépe. Red. Našel jsem si tam teďka protihráče u mantinelu, ale v souladu s pravidly. Šalda. Red. To byla krásná kombinace se Zacharem, ale ten byl zdvojen olomouckými hráči. Jan Káňa odstaven od puku výborně Šaldou. Tady je veterán Radek Pilař. Jeho střela míří mimo. Káňa, výborně, výborná obranná práce domácích, ale ti vyhazují puk pouze na zakázané uvolnění. Mohli jsme teďka vidět v posledních pár minutách menší tlak, který vyvinuli hosté na domácí hráče, tedy olomoučtí na hradecké. Ale nedokázali střelit ten přibližující gól na 1-2. Hodil. Nahodila střela a skvělá lapačka teďka zaúřadovala. Odmarka Mazance a další střela krásná, ale Mazanec vytáhl perfektní zákrok. Dneska zatím Mazanec teda drží domácí tým svými nádhernými zákroky. Burian skvěle odstaven Filipem Pavlíkem, ale tady z toho nic nebude. A pozor, další šance olomouckých. Smolňák skvěle. Tak dneska zase obrana Hradce funguje výborně. To jako bez pochyby. A má namířeno k dalšímu čistému štítu. Tady ještě ten krásný zákrok Marka Mazance vyjážičkou. Ta střela šla někam k hornímu lůžku. Čap. Kevin Klíma. Ještě dvojáška, ne. Ale výborně teďka zase zachytal Banislav Konrad v olomoucké brance. Navrátil. Janko odstavil od puku a nevyhodil puk pryč. Až teď jako plev. Vyhazuje puk do bezpečí, až ke Konradovi. Skvěle Kevin Klíma. Teďka forčekuje. No a už se nám blíží konec zápasu, hned stále vede 2-0 a už je otázka času, jestli hosté odvolají brankáře, aby zkusili powerplay. Pukal. Ještě olomoucká branka není prázdná. A tady je Smolňák, který může šetřit čas. Taky tak udělal.
A pozor, tady je útok Olomouckých. Ta střela šla mimo a pozor, ještě 28 sekund před koncem utkání. Tu máme vyloučení, Jakub Orsava dostává 2 minuty za nedovolené bránění. No tak toto byl zbytečný zákrok, který Jakub Orsava komplikuje svému týmu ten závěr utkání, ale dneska ta obrana Hradce funguje zase velice dobře a já si myslím, že už to zvládnou bez toho, aby nějak ztratili ten svůj dvougólový náskok. A tady navíc single, který může vyvést puk do bezpečí a ještě Koukal, gól! Je rozhodnuto! Petr Koukal! Dokonce v oslabení dává gól do prázdné branky a Hradec vítězí v dnešním utkání pravděpodobně 3-0. A Marek si nejspíše připíše další čisté konto, již druhé v řadě, tak to je paráda. Čas 25.46 myslím, nebo 47, tak nějak. 55. A je konec, Hradec vítězí na domácím ledě. Druhé čisté konto v řadě, druhá výhra v řadě. Skvělá obrana, výborný útok, skvělý výkon brankáře. A po výhře v Třinci vítězí Hradec 2-0, vítězí teďka Hradec nad Olomoucí doma 3-0. Parádní výkon. A nejlepší hráč ještě utkání zvolen Vladimír Růžička. Ty dneska vstřelil jediný gol, ale nádherný teda. Takže tady ho vidíme. Krásný, dohodil Růžku. A to byl vlastně rozhodující gol, protože ten padl tímto gólem už stav byl 2-0. Pak už jenom následoval gol do prázdné branky v podání Petra Koukala. Tady se podíváme na statistiky, 28-13 na střely pro Hradec, nakonec se Olomouc ještě v té třetí třetině nějak zpamatovala střelecky. Mírně. Ale nedokázala střelit gól a Hradec teda vítězí 3-0. Po třetinách 0-0, 1-0 a 2-0. Paráda. Oba týmy měli po dvou přesilovkách, ale ani nedokázali využít. Každopádně navazování téměř vyrovnáno 13-14. No a podíváme se ještě na tři nejlepší hráče dnešního utkání. Vladimír Růžičko jsme už viděli, ten dal jeden gól. No ale jinak i ty další hvězdy utkání, tak ty jsou seřazeny podle toho, vlastně kdo dal po jednom gólu. No. Všechny tři hvězdy dali dnešní utkání jeden gól. Růžička ten druhý. Petr Koukal ten gól na 3-0 do prázdné branky a Žutem Peret ten dával ten první gól na 1-2. Tak jo, tak doufám, že jste si užili ten stream tohoto utkání a já doufám teda, že Hradec třeba obdobným výsledkem porazí Olomouc i dneska v TPP aréně v areálu. Já tam u toho přímo budu. Se to dopadne dobře. A tady můžeme vidět, že Jordan Pérez je ve formě, což je dobře. A tady ještě vidíme další odehrané zápasy. Vítkovice vyhráli doma na Litvínové 3-2. Plzeň porazila Liberec 3-2, pěkný. Karlovy Vary doma přehráli Kometu 3-1. Zlín porazil Pardubice 4-2, tak to je teda zajímavý. Mladá Boleslav vyhrála nad Českými Budějovicemi 3-2. A Třinec porazil Spartu 4-1. Tak jo. Je to nějaká tabulka? Jo, tady. Si podíváme ještě na tabulku a jsme druhý. Hradec je druhý, hetka za Vítkovicema. Pěkně. Třetí a Liberec, no. Pardubice jsou osmý. Pěkný. A poslední Kometa. Jo. Takže příští zápas hrajeme na ledě Vítkovic, no. Ty jsou první. Jsou první, no. Takže to bude docela zajímavé utkání o první místo průběžné, takže jsme na to zvědavý, no. Doufám, že jsme to uložili teďka. Jo, dobrý. Tak jo.
Takže doufám, že jste se ten další kratší stream užili spolu se mnou. Mám další výhru v řadě, teď tentokrát 3-0, takže super, takže doufám, že jste se ten stream užili. Díky moc za sledování a uvidíme se zase u dalšího streamu z NHL 09 nebo z nějakých dalších her, který mám pro vás potom v budoucnu ještě připravený. Takže doufám, že jste si to užili, to ještě jednou a díky moc, takže zatím. Ciao.